Dámy a přátelé, vítám vás u nového videa a dneska to bude hodně zajímavý, protože tady máme to náčiní, který patří do tělocvičny a jsme tady v tom nádherném prostředí. No a napadlo mě, že bychom si mohli tyhle ty věci využít, vždycky nějak rozmístit a vymyslet nějakých 5 kreativních sérek. No a potom, když se mi povedou odjet, tak si z toho uděláme takový mini edit na konci videa. No a jsem zvědavý, co se z toho podaří. Taky každopádně na konci videa vám vysvětlím novou soutěž o docela takový zajímavý věci, sympatický, takže se máte dneska na co těšit a my jdeme na to. Tak vymyslel jsem tady lineu číslo 1 a bude začínat tady. Rozjedu se, dám do manuálu tady tu lavičku na tom tenoučkým, to bude docela těžký. Pak bych chtěl manuálkem přijet tady k tomuhle. Naskočím do toho, to by se mělo převrátit. Já bych měl sjet a pak bych dal 108, takže jsem na to zvědavej, do kolika pokusů se mi to povede. Každopádně Dani McCaskill, určitě jste viděli jeho video Gymnázium, je to jedno z mých nejoblíbenějších videí, samozřejmě když jsem měl možnost tady tohoto prostoru menšího, skromného, samozřejmě oproti Danimu, tady s pár překážkama, není to žádný napodobování ho, ale říkal jsem si, že bych toho mohl využít a natočit si tady taky něco, takže jdeme na to, na první lineu. Ale tam je těžký na tom začátku, už jenom neštrejchnout řidítkama v těch dveřích, ne? A pak si mám trefit na ten manuál, na tu lavičku. Pokus číslo 4, teď to dám. Ale ne! Yes! Je to tam, takže první line máme za sebou. Doufám, že to vypadalo dobře a jdeme vzít další náčiní a vymyslíme lineu číslo 2. Tak, máme tady nachystanou lineu číslo 2. Chtěl bych se rozjet, dát 108, potom jak kdyby fakey nose manuál, takže pozadu, trefím se tady mezi ty dvě bosu, které jsou dost blízko u sebe, dopadnu na zadní, podhodím na přední, dopadnu zase na bosu, dopadnu a pak na přední do té trampoliny, to se zvědavě, co to udělá, že to třeba neodhodí až někam do vesmíru a takovou otočku přes to, prostě přes předek. Kreativita je tady velká, takže možná i velký oči, tak uvidíme, jestli to půjde do několika pokusů, jsem na to zvědavý. Na první pokus docela dobrý. Oj. Ale ne. Trošku mimo, ale. Hele. Odřenýma ušima. Tak, tak. Tohle bylo odjetý, samozřejmě. Ale já si myslím, že můžu dát lepší, protože s tímhle nejsem spokojený. Musí to vypadat ještě líp. Je krásná práce. Aha, je to hustý, že předtím, že hned pokus na to se mi to podařilo. Tohle už bylo čistý, s tímhle už jsem spokojený. A můžeme jít na další lineu. Číslo 3. Uklidová četa. Tady nikdo není. Uklízečka má dovolenou. Má dovolenou, že? Ano. Mě nikdo nepomůže. A školník je za kamerou, takže smůla. Jsteš na to sám. Já to zvládnu. To bych pro lidi na YouTube, kteří mě odebírají, můj kanál neudělal, že jo? Tak kdo tam nemá zakliknej odběr, tak to určitě napravte, protože je vás spoustu, co sleduje moje videa. A nemá tam zakliklej odběr a je to škoda, protože si myslím, že za tady tuhle tu práci by se mě to hodilo. A vám tak. Tak lajna číslo 3 bude, že bych chtěl přejet na kole, tady přes to lano. A myslím si, že mám možná moc velký oči. A bude to dost těžký, protože, co dodat, no, vypadá to asi takhle. Je, vidíš to. Se na to netrefím ani
ani když to kolo tam pokládám. No a nerad bych se tady u toho ohnul kotouče, protože jak asi víte, kolo mám poměrně dost nový. No a kdybych se tady ohnul hned kotouč u brzdy, tak by mě to docela mrzelo. A je to taky dost pravděpodobný. Škoda. Škoda. Trošku, ne, já jsem klidnej člověk. Yes! Hej, kamo! Jo! Velkolepá paráda. Radost. Jako když to člověk trefí, tak samozřejmě to pak vypadá hrozně jednoduše, ale člověk vůbec absolutně netuší, kde má to zadní kolo. No, je to tam, mám radost. Juhu. Tak jdeme na další lajnu. Trénuju, víš, tady. Tak, CRK číslo 4, pokud se nepletu, je to tak? Je to tak. Budu začínat tady, budu balancovat na kole a zároveň u toho zkusím žonglovat. Pak mě popadají míčky, vyskočím tohleto nahoru. Se skáču dolů, dám 108 přes předek, budu si doufat, že se trefím na to, protože bych si chtěl na to lehnout, zkusit jakoby kopnout tailwhip na zádech, dopadnu, dojedu sem, vyskáču a trefím se přesně mezi ty kužely a dám ta RTP dolů. Takže taková opět dost kreativní sérka a uvidíme, jestli se zadaří. No. Myslím, že to žonglování a ten tailwhip bude to nejhorší tady na to. Tak co na to říkáš, kámo? Jej. Já jsem asi spokojený. Jako ono žonglovat a držet balans na tom začátku je fakt těžký. Takže takhle si myslím, že to bylo ideální. Tail výpek na zádech. Dobrý, mám z toho radost. Takže... Dobrý, já tě do toho cirkusu přijdu. Jo, vidíš to, nemáš číslo do nějakého cirkusu. Tak jo, tak očekávám nějaký kóly na nějakou spolupráci s cirkusem Humberto. To je hustý, ne? Tady jde vidět nápis. Vodoznak. Napis Vaša, že jo, co mám, ale tam je Z, ne? Jak je to naopak? Jo. Mám vlastně tady na zádech, že jo, tak se tam pěkně obtisklo. Nic, sklidíme a jdeme na poslední sérku, která bude hodně dobrá, takže to jdeme nachystat, odsklidíme bednu a jdeme dál. Tak máme tady další a poslední sérku a tady Datel, který mě dneska pomáhá natočit dnešní video. Nazdár. Berec. Po mně pošle takhle ten barel vlastně. Přesně tak, já ho budu muset přeskočit bunnyhopem. No a potom bych chtěl vlastně zkusit naskočit takhle do té trampolíny. Což uvidíme. Přesně nějak takhle, jako na zadní kolo. Já vůbec nevím, co to udělá, že to budeme muset vyzkoušet. No a postupně třeba, nevím, jestli se dostaneme i na vyšší výšku, než je tohle. Třeba jo, a prostě z té trampolíny nahoru a 3-6 přes předek dolů. Ještě mi, kámo, řekni, kde vlastně my teďka jsme tady? Hele, jsme na Legátu, což je pracoviště, jedno z mnoha pracovišť Lužánek. V Kohoutovicích sídlíme a děláme tady převážně cirkus s dětma. To je super. Každopádně díky moc, kámo, že jsem mohl využít tady tu tělocvičnu. A mohli jsme tady nasekat tady to videjko. Já se těším pak, až ty záběry dáme za sebe, jak to bude vypadat. Skok do trampolíny poprvé. Já si to musím párkrát takhle zkusit jenom na rovince, abych věděl vlastně, co to udělá. No. Jsi blíž? To je příjemný, kámo, mega příjemný. Skok na trampolínu podruhé. Yes. Tohle bylo dobrý, tak přidáme jednu. Mm.
To nepříjemný vychytat jakoby s tím tělem přesně do té trampolíny a nahoru. Není to jako úplně zadarmo. Yes. Zbývá ještě jedno. Přesně tak. Takže zkusíme tam dát, aby byla bedna full. Ale máme vyvýšenou bednu a myslím si, že už jsme mohli rovnou začít tu sérku zkoušet. Není to jako úplně nízký z té trampolíny, ale bude to dobrý, když se to povede. Chtěl bych to dát, kámo, nějak pěkně čistě. Tak ty jsi tady za fotbalistu. Kopni, rozběhni se pořádně a kopni do toho panelu. Kopni do té bedny. Trošku na úzdách. Ale ty jsi to kopl pravou nějak bez těch, kámo. Kdybych měl dvě ruce, tak tleskám, hey, kámo, ale mám jenom jednu. Pecka, tyjo. Jo! Tohle mám tak radost, kurňa. Že to prostě, jako, že to jde. Tak jo, pátou lineu máme za sebou, z pěti. Jsem rád, že všechno vyšlo. A teďka, jak jsem slíbil, bychom si je všechny mohli pustit za sebou, jakoby v takovém editu a s hudbou. Tak, let's go, jdem na to. Dnešní video užili, protože mě to bavilo moc. Děkuji moc Legátu za propůjčení tady těch prostor, aby jsme mohli zrealizovat dnešní video. Datlovi samozřejmě za kamerou, který mě pomohl s dnešníma nápadama a s dnešním videem. No a jak jsem slíbil na začátku videa, mám tady pro vás soutěž, která bude o můj kalendář na rok 2023 podepsaný. Je tam 12 krásných fotek, co jsme fotili během loňského roku s Ondrou Grundem, takže určitě zajímavá věc. No a taky Six Series dress s logem Vaša, podepsaný, a je to vlastně můj dress, kterým jsem měl několik závodů v loňské sezóně, a ten můžete taky vyhrát. Pravidla jsou takový, tohleté soutěže, že bych chtěl, abyste mě napsali do komentů nápady nějaký zajímavý a kreativní na to, jaký třeba udělat další video, a já vyberu ten nejlepší nápad a s ním se pak spojím a vymysleli bychom, jak si předat tady tyhle ty krásné ceny. Takže určitě se těším na vaše komenty a nápady. Budu rád, když dáte odběr mého YouTube kanálu, protože samozřejmě, jak jsem říkal, spousta z vás sleduje moje videa, ale ten odběr tam zakliknej nemá, takže dávejte like, odběr, komentujte a vidíme se zase u dalšího videa. Těším se na to. Čau!